Hlavní město Praha vede letitý soudní spor se společností Delta Center, která měla v pronájmu Holešovickou tržnici. Podle radnice měla společnost vykazovat fiktivní investice za údržbu areálu, které si pak započítávala do nájmu. Na základě nového rozsudku ovodního soudu pro Prahu 7 musí společnost opustit areál do 30 dnů a zároveň zaplatit dlužné nájemné ve výši 246 milionů korun za období 2010 až 2012. Jsme přesvědčeni o tom, že soud rozhodl správně. Ten rozsudek sice ještě zatím není pravomocný. My čekáme, jestli se protistrana odvolá, ale pokud se odvolá, tak věříme pevně v to, že i u městského soudu uspějeme a že rozsudek nabide právní moci. O vyjádření jsme požádali i společnost Delta Center. Prostřednictvím svého právního zástupce nám písemnou formou potvrdila, že je rozsudkem zaskočena a plánuje odvolání. Klient byl tímto rozsudkem nepříjemně překvapen, poněvadž od roku 2012 poskytl obvodnímu soudu pro Prahu 7 celou řadu písemných důkazů o tom, že investoval do Pražské tržnice za roky 1994 až 2012 přes 1,4 miliardy korun. V nejistotě se tak nacházejí stánkaři, kteří mají smlouvu se společností Delta Center. I přestože jim pražský magistrát nabídl, aby se přemístili do haly číslo 13, většina z nich bere tuto alternativu jako likvidační. Jednak ten pronájem je tam poněkud dražší než na současných místech. Druhá si myslíme, že ta hala není dostatečně připravená. Chybí nám tam voda, chybí nám tam rozvody elektřiny. Většina těch větnamců mají vlastně úplně stejný sortiment zboží. Takže kdyby byly Vlastně na jednom místě, tak si tam jenom konkudou a bude tam 20 lidí se stejnýma věcma. Co tam bylo před deseti lety a všechny prodejci zkrachovali, ty lidi si tam tu prostě cestu nenašli. V současné době tak stánkaři musí čekat, zda společnost Delta Center podá odvolání u městského soudu a následně na jeho rozhodnutí. V případě, že bude verdikt vodního soudu potvrzen, Pražský magistrát plánuje v areálu vybudovat moderní kulturní a volnočasové centrum. David Vilček, Televize Praha.